Tak my vám moc děkujeme za pozvání na toto krásné výročí. My jsme Lipuše z Jankovic, které Jankovice leží v úpatí Chřibů na Uhersko-Hradišťsku. Kilometry si nepamatuju, kolik, jak dlouho jsme se měli, ale po cestě sem jsme zjistili, že teda máte 25. výročí, tudíž to víme asi tak o hodinku a půl než kolegyně z Lipiny. Takže se omlouváme, ale tekutý dárek si vyzvedne tady pan Bačík v Traplicích u paní Vávrové. Jinak přeju vám k tomu 25. výročí, ať vám to pořád tak dál a zkrásně zpívá. A ať prostě se můžeme všichni setkávat na takových úžasných folklorních odpoledňách. Ať už nás žádný covid nikde neskolí a můžeme mít svobodu ve zpěvu, v setkávání, v tancu, v čem chceme. Takže na zdraví, připíjám na to vaše nádherné 25. výročí. Naším pasínkem. Potkala jsem se tam se švarným synkem. Bílých tváří, černých očí, divše mě srdeňko nevyskočí. Vratně milý můj šateček, vratně milý můj šateček, já ti vrátím prsteneček. Čiže si šohajko, čiže si, srela tě matěry pekný si. Keď som tě počula zhovárať, hned som ti bežala otvárať. Keď som tě počula zhovárať, hned som ti bežala otvárať.